Dobrý den, lidi, vítejte u nekalkátého videa z různých her, co natáčím, ale toto je první díl z Moto X3M na mobilu. Tak dneska je to, nebo nevím, jestli to je nějaká nová verze, ale já už jsem to jakože hrál, ale jdeme od jedničky. Tak jeden. Ta hra je o tom, že tady máte různé levely, máte motorku a musíte jakoby se jim vyhnout a když se zabijete, tak třeba nebudete mít ještě, to je třeba stop a to už vám dojede do cíle. Jo, a když jakože podmínky vám dají hvězdičky, a když budete mít 35 hvězdiček, což už mám 30, jsem měl už včera, a budu mít ještě 5 hvězdiček, tak budu mít další pokračování této hry. Tato hra je strašně dobrá. Můžete mít to i jináčí motorky, které samozřejmě musíte za ty hvězdičky koupit. Co to máte? A jako je strašně dobrá. Máme druhý level, bude končit. Projedeme další levely, tak budeme mít víc hvězdiček, takže by třeba musíme najezdit hodně hvězdiček, musí být sami plný. Máme ale těch 35, takže máme myslím, že 33 hvězdiček. 34, no, dobře. To je jeskyní a bacha na ty ostny, když na ně najedete, tak vám to zabije. Motorka by jakože vybuchla, ale vy jste zapichnutí na to. Různý přemety. Je to strašně dobrý. A i zábavný. Možná ještě někdy natočím, možná dneska nebo zítra, ještě natočím video s Traffic Racer, první díl. A uvidíme. Tak druhý. To je nejlepší. To je ta část, to je. Musíte dojít přímo takhle na kola, protože vás takový takhle veze. Dá se to hrát i na počítači, ve super hrách, ale nevím kde ještě. Když máte poblíž počítač a ne mobil, ale dá se to stanout na tento mobil. Nějakýkoliv mobil. Si reklama blbá. A to je docela dobrá, ne? Kapety. Nevím, jak se to jmenuje, ale bez tak tam je něco 3D, takže zkuste napsat 3D tapety. Na inteligent. No tak inteligent. Jsem si všel. Locks. Lock screen. Shit. Vidíte? Dojedete prostě tam, kde jste tím čudlom zeleným projeli. Tady máš, když půjdete ven.
Já nevím, kolik máme hvězdiček. Natočíme 5 minut. Já to máme se si nechce. Co ti nechce? Já to si nechce. Nevím, jsem si dělal tak, když to nechce. Ano, to je ty to třeba, to je dobré. Je to jakože zábavný. Celkem mazaná hra. Takže to si opravdu zahrát každý. Vidíme, kolik máme hvězdíček. Se tři. Jdeme 15. levely. Dobré. Tento level je strašně krátký, ale dobrý. To je jakási blbovina. Třeba tady musíte fakt hodně takhle patrně. Thank you.
tento ser jakoby dobře ten má. Jo. Dáme tento level, příští level zkusíme dát těch 35 hvězdiček. Nechávám se vždycky unést, kamoš, ten první dělal 5000, mě tam schválně řekl. Jsem já schválně taky nechtěl. Bohužel. A máme už teď 35 hvězdiček. No, 35 hvězdiček máme teď, co jsme dostali. Dejte mi 200 nebo 250 lajků, tak jako vždycky. Do komentářů jsem to napsal, že minule 200 nebo 250. Teďkom napíšu 200 lajků a mějte se dobře a...